Good morning. It's such a blessing to be here with you today. Je požehnáním tu být dnes s vámi. Let's start with the word of prayer. Word of prayer. Začneme tichou modlitbou. Amen. Amen. So, the devil wants to break up families. Takže ďábel chce rozbít rodiny. Amen. The devil wants to break up families. Ďábel chce rozbít rodiny. This is the idea repeated in the church, Tato myšlenka se opakuje v církvi, in society, and in politics. ve společnosti i v politice. With these presentations, I'd like to show that moving away from family can be very divine. Těmito prezentacemi bych chtěla ukázat, že vzdálit se od rodiny může být velmi božské. I chose to present this topic because I had seen people dealing with difficult situations within their family relationships. Rozhodla jsem se toto téma prezentovat, protože jsem viděla lidi, kteří řešili obtížné situace v rámci svých rodinných vztahů. A suffering that dragged on for months and years without a solution. Trápení, které se táhlo měsíce a roky bez řešení. Many in the movement in the last years realized how Many in the movement in the last years Mnozí členové hnutí si v posledních letech they realized how important self-knowledge is. uvědomili, jak důležité je sebepoznání. And they resorted to therapy with psychologists. A uchýlili se k terapii u psychologů. No doubts with good results. Bez pochyby s dobrými výsledky, But in many cases, ale v mnoha případech therapy progresses to the point where issues that go beyond individuality arise. terapie pokročí do bodu, kdy se objeví problémy, které přesahují individualitu. An article entitled "Not Everyone Needs Therapy" V článku, který se nazývá Ne každý potřebuje terapii, was shared on media broadcast. byl sdílen v mediálním vysílání In this article from Washington Post, a v tomto článku z deníku Washington we Post see that problems such as stress, vidíme, že problémy jako je stres, anxiety, and loneliness úzkost a osamělost have grown in recent years. narůstaly v posledních letech And that in the case of loneliness, a že v případě it osamělosti can be considered an epidemic. je lze považovat za epidemii. So have all those people have the coincidence of isolating themselves? Mají tedy všichni tyto lidé náhodu, že se izolují, Or is there the impact of an external factor? Nebo je zde vliv vnějšího faktoru? Therapy is a scientific strategy Terapie je vědecká strategie for treating symptoms léčby that symptomů, cause significant problems in someone's daily functionality. které někomu způsobují značné problémy v jeho každodenní funkčnosti. And therapy works by setting goals to be achieved.
Terapie funguje tak, že se stanoví cíle, kterých je třeba dosáhnout. This article I just mentioned V tomto článku, který jsem právě zmínila, states that some isolated symptoms se uvádí, že některé izolované don't symptomy always require therapy, nevyžadují vždy terapii and that other sources can be used a že další zdroje mohou být použity to alleviate those problems. ke zmírnění těchto problémů. For example, books, Například knihy, self-help books, své pomocné knihy, meditation apps, meditační aplikace, mindfulness, podcasty and etc. a tak dále. What I want to show is that in relation to family relationships, Ale já chci ukázat, že v souvislosti s rodinnými vztahy there are also issues that have to do not only with individual experience, existují také věci, které se netýkají pouze individuální zkušenosti, but with a collective experience. ale kolektivních zkušeností. And that these issues can be worked on A že na těchto problémech lze pracovat with resources outside of therapy as well. i pomocí zdrojů mimo terapii. I want to make clear that I'm not a psychologist. Chci jasně říci, že nejsem psycholog And what I'm going to say here is the result of personal studies a to, co zde budu říkat, je výsledkem osobního studia. I've been studying this over the past few years, Studovala jsem to několik posledních let and I studied literature for lay people, a studovala jsem literaturu pro laiky on and family relationships, o citových a rodinných vztazích, on trauma and mental health. o traumatech a duševním zdraví. Okay. Dobře. So there are likely to be tensions in your family. Ve vaší rodině se pravděpodobně objeví napětí. Those tensions in your family are rising also because of the eternal gospel. Toto napětí ve vaší rodině roste také kvůli věčnému evangelium. The famous is eternal gospel, which brings division. Slavnému věčnému evangeliu, které přináší rozdělení. In Matthew 10:34-37, Jesus' words are recorded. V Matoušově evangeliu 10:34 až 37 jsou zaznamenána Ježíšova slova. Do not suppose that I have come to bring peace to the earth. Nemyslete si, že jsem přišel na zem přinést mír. Přečtu to vše, pak překladatelé. I did not come to bring peace, but a sword. For I have come to turn a man against his father, a daughter against her mother, a daughter-in-law against her mother-in-law, a man's enemies to be the members of his own household. Anyone who loves their father or mother more than me is not worthy of me. Anyone who loves their son or daughter more than me is not worthy of me. Nemyslete si, že jsem přišel přinést na zem mír. Nepřišel jsem přinést mír, ale meč. Přišel jsem totiž, abych obrátil člověka proti jeho otci, dceru proti její matce, snachu proti její tchýni, aby nepřáteli člověka byli členové jeho vlastní domácnosti. Kdo miluje svého otce nebo matku víc než mě, není mě hoden. Každý, kdo miluje svého syna nebo dceru víc než mě, není mě hoden. Family is the place where we perceive others. Rodina je místo, kde vnímáme druhé. That's the place where we learn to deal with differences. Je to místo, kde se učíme vyrovnávat s odlišnostmi.
Also where we discover the world. A také místo, kde objevujeme svět. It's the place to first learn to relate. Je to místo, kde se poprvé učíme vztahovat k druhým. To others and to ourselves. K druhým i k sobě samým. And we are social beings. A my jsme společenské Our bytosti. brain is a social organ. Náš mozek je sociální orgán. And to develop, A abychom se mohli rozvíjet, we need investment and affection from other people. potřebujeme investice a náklonnost ostatních lidí. We must remember that the family experience is crossed by culture. Musíme si uvědomit, že rodinná zkušenost je skřížená s kulturou, By our society. naší společností. And this culture brings with it the narrative of how the family should function. A tato kultura s sebou přináší vyprávění o tom, jak by rodina měla fungovat. And this through laws, books, A to prostřednictvím zákonů, knih, through religious dogma, náboženských dogmat, movies, soap operas, filmů, seriálů, music and traditions. hudby a tradic. And these ideas have to do with the way we educate, A tyto představy se způsobem výchovy, the way we relate to each other, and the roles of each family member. vzájemnými vztahy a rolemi jednotlivých členů rodiny. And we know that in the society we live in, A víme, že ve společnosti, ve které there žijeme, is hierarchy. existuje hierarchie. Men have more power than women. Muži mají větší moc než ženy, White people have more power than people of color. běloši mají větší moc než lidé barvy Adults have more power than children. a dospělí mají větší moc než děti. Heterosexuals have more power than homosexuals. Heterosexuálové mají větší moc než homosexuálové. Neurotypicals have more power than neurodiverse people. Neurotypičtí lidé mají větší moc než lidé s Rich neurodiverzitou. people have more power than poor people. Bohatí lidé mají větší moc než chudí. And if we don't think about family relationships in a conscious way, A pokud nebudeme o rodinných vztazích přemýšlet vědomně, the family will be and is. rodina The bude, family will be and is rodina bude a je a very effective mechanism of maintaining the system of inequality. velmi účinným mechanismem udržování systému nerovnosti. Because family dynamics are crossed by social issues, Protože se rodinná dynamika kříží se sociálními věcmi and by historical issues, a historickými věcmi, our collective tendency is to keep quiet je naší kolektivní tendencí mlčet and to normalize oppressive dynamics. a normalizovat utlačovatelskou dynamiku. Dynamics of men towards women Dynamiku mužů vůči ženám and of adults toward children. a dospělých vůči dětem. There are some groups with more social permission to do harm. Existují skupiny, které mají větší společenské oprávnění škodit. And the family is a social group A rodina je sociální skupina, with the power to abuse authority over the most vulnerable people. která má moc zneužívat autoritu nad nejzranitelnějšími lidmi, While they call it love, care, zatímco tomu říkají láska, péče and education.
a výchova. So there are many invalidating environments. Existuje tedy mnoho znehodnocujících prostředí. We can see many unhealthy family relationships. Vidíme mnoho nezdravých rodinných vztahů. But it's hard to talk about them because it's hard to talk about them Ale je těžké o nich mluvit, because there is a social idealization of the family. protože existuje společenská idealizace rodiny. The idea of a perfect family, Představa dokonalé rodiny. and this means that this subject will not be discussed properly. To znamená, že se o tomto tématu nebude pořádně mluvit. When we talk about our family, Když mluvíme o své rodině, people ask about our family. lidé se ptají na naši rodinu. We want to have something good to share. Chceme se podělit o něco dobrého. And socially, it's not polite to talk about family problems. A ve společnosti není slušné mluvit o rodinných problémech. And it's not beautiful to speak badly of your relatives. A není krásné mluvit o svých příbuzných špatně. So that's why often when people experience invalidation, Proto si lidé často, když zažívají zneužívání when they experience nebo offenses, neuznání, or pardon, abuse, neuznání, když zažívají urážky, vyhrožování when they have neglect in the family, nebo zneužívání, když mají v rodině zanedbávání, they end up thinking that this is only their problem. nakonec myslí, že je to jenom jejich problém. They tend to think that people don't go through similar situations. Mají tendenci si myslet, že lidé podobnými situacemi neprocházejí. They then find a way of turning a blind eye Pak, to these events. pak se najdou způsob, jak před těmito událostmi zavřít oči. And this way, they can maintain an idealization of their family. A tímto způsobem si mohou udržovat idealizaci své rodiny. They can uphold this model of a perfect family. Mohou udržovat tento model dokonalé rodiny. And what problems could this cause? A jaké problémy to může způsobit? Turning a blind eye to family problems Zavírání očí před rodinnými problémy can lead us to repeat patterns. nás může vést k opakování vzorců. The person who closes their eyes to the problems in their family Člověk, který před problémy v rodině zavírá oči, doesn't have to go through the guilt, nemusí prožívat pocit viny, they don't have to go through the feeling of being ungrateful, nemusí prožívat pocit nevděčnosti, don't have to process everything that has happened, nemusí zpracovávat vše, co se stalo. and they have to work hard to repeat the bad behaviors of their family. A nemusí se snažit opakovat špatné chování své rodiny. But they can still suffer and cause suffering to others. Přesto však mohou trpět a způsobovat utrpení druhým. So, until now it's thought that people don't talk about family problems Až dosud jsme tedy viděli, že lidé o rodinných problémech nemluví. because of an idealization of family. Kvůli idealizaci rodiny, Because it's not polite to talk badly about your family. protože není slušné mluvit o své rodině špatně, Because family is crossed by culture and history. protože rodina je skřížená kulturou a historií. Applies those behaviors. Protože takové chování normalizujeme,
But from a religious point of view, Ale z náboženského we hlediska also máme carry také a velkou lot of váhu, weight with regard to the family. pokud jde o rodinu. Let's read what's written in Adventist home. Přečteme si, co se píše v adventistickém domě 32.2. 32,2. The great power of Christianity that can be presented to the world is a well-ordered, well-disciplined family. This we recommend the truth as nothing else can, for it is a living witness of its practical power upon the heart. Největším důkazem síly křesťanství, který lze světu předložit, je spořádaná a ukázněná rodina. Ta doporučí pravdu jako nic jiného, protože je živým svědectvím její praktické moci na srdce. So we don't talk badly about families because families are the greatest evidence of the power of Christianity. O rodinách tedy nemluvíme špatně, protože rodiny jsou největším důkazem síly křesťanství. And also because this is a painful process. A také protože jde o bolestný proces. So we finished the introduction of this study. Takže jsme dokončili úvod této studie. So I'm going to give examples. Proto vám uvedu několik příkladů Try to show a pokusím se ukázat how our patriarchal culture patriarchální kultura and our family ovlivňuje naše rodinné vztahy a duševní zdraví. address everything. The first example is because the responsibility for care Prvním příkladem je to, že odpovědnost za péči falls on the mother. nese matka. Being a mother can be a blessing, Být matkou může být požehnáním, but women over ages have been pushed into it. ale ženy do toho byly v průběhu věků tlačeny. They didn't have the chance to question Neměly možnost se ptát, whether they really wanted to be mothers zda matkou opravdu chtějí být, or when the time was right. nebo kdy je na to ten správný čas. They were pushed into motherhood Do mateřství byly tlačeny, because in our society protože v naší společnosti value, spočívá hodnota ženy beauty, v kráse and in being chosen by a man to become a v tom, že si muž vybere the mother of his children. za matku svých dětí. This is a term also called compulsory heterosexuality. To je termín takzvaný povinného heterosexuality. Povinná heterosexualita. Also because they are also pushed into motherhood. Do mateřství je tlačí také Because of the lack of sex education. Nedostatek sexuální výchovy. By not being allowed to have achievements outside home. A zákaz úspěchů mimo domov. Because those are areas reserved for men. Protože tyto oblasti jsou vyhrazeny mužům. Many girls are forced to leave home. Mnoho dívek je nuceno opustit domov. Because of violence or abuse. Kvůli násilí nebo zneužívání. And with such low standard of love.
A při tak nízké úrovni lásky they easily fall in love with the first person se snadno zamilují do prvního člověka, who offers them a little attention. který jim nabídne trochu pozornosti. The idea, another problem Dalším problémem related to this care that falls on women další nápad, který souvisí s touto péči, která připadá na ženy, that society has this idea je představa společnosti, that no one would look after a child as well as their own mother. že nikdo se o dítě nepostará tak dobře jako vlastní matka. Because of this idea, Kvůli této we představě restrict the responsibility for child care to the parents omezujeme odpovědnost za péči o dítě na rodiče, more specifically to the mother, konkrétně na matku. and who will support this woman? A kdo bude podporovat Who will support this woman? tuto ženu? In the 17th century, V 17. století in France, it was common by mothers to spend years away from their children. bylo ve Francii běžné, že matky trávily roky mimo své děti And those children were looked after by nannies a o tyto děti se staraly chůvy, who lived in the suburbs. které žily na předměstí. They were not socially repelled for that. Nebyly za to společensky odsuzovány. They were rich, it was elegant. Byli bohatí, bylo to elegantní. But after 1760, Ale po roce 1760 with the high infant mortality rate, se však s vysokou kojeneckou úmrtností and the precariousness of care, a nejistotou péče, which threatened the growth of the population, která ohrožovala růst populace, the narrative changed. And mothers were influenced to personalize the way of caring. tak se to změnilo a matky byly ovlivněny, aby si způsob péče personalizovaly. And today, we romanticize the role of the mother. A dnes romantizujeme roli matky. The idea of sacrifice. Představu té oběti. On the other hand, fathers have never been charged with anything. Na druhou stranu otcové nikdy nebyli Other than financial provision. pověřováni ničím jiným než finančním zajištěním. Today in Brazil, V Brazílii dnes of the 75 million households, ze 75 milionů domácností, milionů domácností, 51% of those families are financially supported by a woman. 51% těchto rodin finančně zajišťuje žena. But beyond that, they also have to look after the home. Kromě toho se však musí starat i o domácnost. Women in Brazil spend 21 hours looking after home. Ženy v Brazílii stráví péči o domácnost 21 hodin týdně. While men only 11 hours. Zatímco muži pouze 11 hodin. So they have another work shift when they get home. Po návratu domů je tedy čeká další pracovní směna. And we should know that everyone in the family should be responsible. A my bychom měli vědět, že každý v rodině by měl být zodpovědný For looking after life. za péči o život.
the house, the children, dům, děti, the sick people, the food. nemocní lidé, jídlo. So, are the impacts on women Jaké jsou tedy dopady related to this overload? tohoto přetížení na ženy? It often generates resentment, Často to vyvolává odpor, fear, strach, envy, and frustration. závist a frustraci. And those feelings can often only be passed on A tyto pocity se často mohou přenést to the most vulnerable in the family hierarchy. na ty nejzranitelnější v rodinné hierarchii. Women can't raise their voices with their husbands, Ženy nemohou zvýšit hlas na své muže, but they can do it with their children, ale mohou to udělat na své děti, especially the daughters, zejména na dcery, because they often find themselves responsible protože ty jsou často zodpovědné for relieving their mother's incessant work. za to, aby ulehčili své matce od neustálé práce. So women tend to raise their voices Ženy tedy mají tendenci with the only person in the house that will help them. zvyšovat hlas na jedinou osobu v domě, která jim pomůže. Also, the lack of effective resources Nedostatek účinných zdrojů and companionship in the marriage a společnosti v manželství means that the greatest source of pleasure in life také znamená, že největším zdrojem potěšení v životě is her children. jsou její děti. Placing high expectations on them Klade na ně vysoké nároky and becoming frustrated or resentful a stává se frustrovanou nebo rozhořčenou, when they seek something beyond the family. když hledají něco mimo rodinný dům. So, faced with this neediness of being excluded, Takže tváří v tvář této nepříjemné situaci hyper responsible and financially impoverished, kdy jsou vyloučené, hyperzodpovědné a finančně ochuzené, we have this social reinforcement of calling them, je společnost calling them, nazývá je, we call them warriors, nazýváme je home, bojovnicemi, královnami domova, good women, dobrými ženami, holy mothers. svatými matkami. They were told that in marriage they would be protected, Bylo jim řečeno, že v manželství budou chráněny, but in general they end up being exploited ale většinou jsou nakonec v práci at work, sexually and emotionally. Sexuálně a citově zneužívány. So we've seen many problems here. Vidíme zde tedy mnoho problémů. The second problem I'd like to address Druhým problémem, kterému bych se ráda věnovala, is forced eternal gratitude. je nucená věčná vděčnost. This means that the child owes them a debit To znamená, že jim dítě dluží dluh, because they have invested time and money in them. protože do něj investovali čas a peníze. And this forced gratitude comes especially from the mother, A tato vynucená vděčnost pochází zejména od matky, because she had to sacrifice everything she had to raise protože musela obětovat vše, co měla, aby je vychovala. her sleep, her career, Svůj spánek, kariéru, her relationships, vztahy, often with no support or recognition. často bez podpory a uznání. But
A child will never be able to fill the hole in the mother's lack. Dítě však nikdy nebude schopno zaplatit díru v matčině nedostatku. This lack of social neglect, Tento nedostatek společenského zanedbání, the lack of losses in career, nedostatek ztrát v kariéře, the lack of social life and pleasure in life. nedostatek společenského života a potěšení ze života. But when a woman run away from this role of sacrifice, Když však žena od této role oběti uteče, selfish and narcissist, je považována za sobeckou a men are much easily narcistickou. forgiven in society. Muži se ve společnosti odpouští mnohem snáze. We have to remember Musíme si uvědomit, that genuine gratitude does not come from demanding or imposing. že skutečná vděčnost nepochází z vyžadování nebo vnucování. Love is generous. Láska je velkorysá. It's in practice, Projevuje se v praxi, in decision and in curiosity, v rozhodování a ve zvědavosti, in construction. v konstrukci. And gratitude comes from the quality of the relationship built. A vděčnost vychází z kvality budovaného vztahu. The third problem is parenting children. Třetím problémem je výchova dětí. There are no mature children. Neexistují žádné dospělé děti. It doesn't exist. Neexistují. There are children who put their childhood aside. Existují děti, které odkládají své dětství, To make life easier for their parents. aby rodičům usnadnili život. It's violent when a child takes on the role of a parent. Je násilné, když dítě přebírá roli rodiče. So I will give two examples for you Uvedu pro vás dva příklady, where the collective issues can cause something like this. kdy kolektivní problémy mohou něco takového způsobit. For example, when the child witnessed Například, the main caregiver being attacked, když je dítě svědkem toho, jak jeho hlavní pečovatel byl napaden and not being able to defend themselves, a není schopno se bránit. we can easily think of women who are assaulted. Snadno si můžeme vzpomenout na ženy, které byly napadeny Their children have to take a stand to compensate. a jejich děti se musely postavit na odpor, aby kompenzovali Their mother's vulnerable situation. tu zranitelnou situaci své matky. Another example is when they have to see their younger siblings help Dalším příkladem je, když musí vidět své mladší sourozence bezmocné. and we know how poverty and the lack of public policy Víme, jak chudoba a nedostatek veřejných politik, people are subjected to, kterým jsou lidé vystaveny, especially racialized women. zejména současné ženy. Many of those women are forced to look after other people's children. Mnohé z těchto žen jsou nuceny starat se o cizí děti. So when we add this to the disappearance of these children's male parents, Když k tomu přidáme zmizení mužských rodičů těchto dětí, many of these children mnoho z těchto dětí will find themselves in a situation of parentalization.
z nich se ocitne v situaci rodičovství taking responsibility for their siblings. a převezmou odpovědnost za své sourozence. And the impact they have A dopad, který budou mít, will also be similar to those bude podobný jako u těch, who have a parentalization mechanism kteří mají mechanismus rodičovství, due to because they, for example, have to listen to their parents' problems all the time. kvůli tomu, že například musí neustále poslouchat problémy svých rodičů. This child will start to live in function of their parents' life, Toto dítě začne žít ve funkci života and their physiological development will be disrupted. svých rodičů a jeho psychický vývoj bude narušen jejich. They could become codependent or perfectionist. Mohlo by se z nich stát závislé nebo perfekcionistické děti. Is physical wounds. A dalším problémem, které máme, jsou fyzická zranění. We know that it's still very socially accepted, Víme, že je to stále velmi společensky přijatelné, but this is a form of control ale je to forma kontroly, in which the adult is self-controlled. při níž se dospělý člověk ovládá sám. And children can have many consequences. A děti mohou mít mnoho For následků, example, self-hatred, například sebenenávist, because it's their parents be angry, například kvůli tomu, že se na ně jejich rodiče zlobí. or they could also learn that things they have to use aggression. Nebo by se také mohli naučit, že k řešení věcí je třeba použít agresi. We also have emotional wounds. Máme také citová zranění. Some people have never been hit, Někteří lidé nikdy nebyli zasaženy, but they have been jakoby, deeply hurt by words, uhození, ale byli hluboce zraněny slovy, insults, criticism, urážkami, kritikou, threats, nicknames, výhruškami, přezdívkami, threats and emotional blackmail. hrozbami a citovým vydíráním. Constitute the reality and needs. Dobrá kontrola odpovídá realitě a potřebám Its purpose is to teach dítěte. Jejich účelem je učit, and to set, nastavovat etické hranice. like we have V určitém, at some point we finish and the other begins. v určitém okamžiku začínáme a But bad control nebo končíme a začíná druhý. comes from fears and anxieties Špatná kontrola však vychází z obav a úzkostí rodičů, usually based on the need to maintain a reputation které obvykle vychází z potřeby udržet si dobrou pověst or the desire to fulfill their own desires a nebo z touhy naplnit vlastní přání in their children's lives. v životě The dítěte. consequence of bad control A důsledkem špatné kontroly we have will withdraw and miss out opportunities jsou děti, které se stáhnou a propásnou příležitosti, because they won't want to submit at all. protože se nebudou chtít vůbec podřídit. And we have in the other extreme A v druhém extrému people who submit too much. máme lidé, kteří se podřizují až příliš Parents a hledají souhlas rodičů. and if you are like this, A pokud jste takový, what happens if your parents say you can't be part of the movement, for example? co se stane, když vaši rodiče řeknou, že se nemůžete například účastnit hnutí? Is education
for invulnerability. Je to výchova k nezranitelnosti. Yes, it's very closely related to sexism. Ano, velmi úzce souvisí to se sexismem. So boys are educated to repress feminine feelings. Chlapci jsou tedy vychováváni k potlačování ženských pocitů. This would be sadness and fear. Těmi mohou být smutek a strach. And girls will have to repress anger. A dívky budou muset potlačovat hněv. And they will have to prioritize the needs of others over themselves. A budou muset upřesňovat potřeby druhých před sebou. I also chose to mention the use of alcohol and drugs. Také jsem se rozhodla zmínit užívání alkoholu a drog. Because they are in a prison. They could be used as a relief. Protože jsou prostředkem, který může být použit jako uklidnění. Of unprocessed emotional issues. Jako úleva od nespracovaných emocionálních problémů. Especially for men. Zejména u mužů. They are socialized not to show vulnerability. Jsou socializováni tak, aby nedávali najevo zranitelnost. And their children can develop tendencies to be controlling. A jejich děti mohou mít sklony k panovačnosti. I chose not to speak about sexual abuse. Rozhodla jsem se nemluvit o sexuálním zneužívání. Not the problems within marriage. Ani o problémech v manželství. Because it would be too much. Protože by to bylo příliš. But the last problem I will mention is negligence. Ale poslední problém, který zmíním, je nedbalost. To understand negligence, Abychom pochopili nedbalost, it would be easier if we understand what we need to grow up well. Bylo by jednodušší, kdybychom pochopili, co potřebujeme k tomu, abychom dobře vyrostli. So, first of all, we need physical care. Tak především potřebujeme fyzickou péči. Yes, to grow well, we have to have a place to sleep. Ano, abychom dobře rostli, potřebujeme mít místo, kde spát, Food, clothes, co jíst, co si oblékat and to take shower. a sprchovat se. We also need an adult who supports our difficult emotions. Potřebujeme také dospělého, který podpoří naše těžké emoce. We need somebody who will survive when we are aggressive. Potřebujeme někoho, kdo přežije, když jsme agresivní. We also need a mentor and not an executioner. Potřebujeme také rádce a ne kata. Executioner, like yes. We also need emotional provision. Potřebujeme také jako citové zaopatření. Many can't recognize their lack of emotional provision. A v tomto tématu si mnozí nedokážou uvědomit nedostatek citového zaopatření. Because in the planet where we live, protože na planetě, kde žijeme, people have to fight for the basics of survival. Musí lidé bojovat o základní prostředky k přežití. People have to fight for food, clothes, school. Lidé musí bojovat o jídlo, oblečení, školu. And also a roof over their heads. A také o střechu nad hlavou. So they feel very grateful for having this material provision. Proto cítí velkou vděčnost za to, že mají toto materiální zajištění. But
We are beings of affection, of relationship. Ale my jsme bytostí citů, vztahů. And emotionally, without this, we can't survive. A bez toho citově nemůžeme přežít. You can we need many things to grow up well. Potřebujeme mnoho věcí, abychom dobře vyrostli. We need many things to grow up well. Potřebujeme mnoho věcí, abychom dobře vyrostli. We are very complex beings. Jsme totiž velmi složité bytosti. We also need those ethical limits. Potřebujeme také tyto etické limity. We need to learn how to practice autonomy. Potřebujeme se naučit praktikovat autonomii. Like making choices, taking responsibility for our choices. Například rozhodovat se a přebírat odpovědnost za svá rozhodnutí. And we also need to have to practice vulnerability. A také potřebujeme praktikovat zranitelnost. Experiencing disappointment and frustration. Zažívat zklamání a frustraci. And frustration. A frustraci. That we can survive it. Abychom pochopili, že to můžeme přežít. We also need justice. Potřebujeme také spravedlnost. This means that there is no too much of difference in the way you treat different children. To znamená, že ve způsobu zacházení s různými dětmi we need honesty. Není příliš velký rozdíl, potřebujeme upřímnost, Lies could undermine trust. Protože lež by mohla podkopat důvěru. Even lies with good intentions. Dokonce i lži s dobrými úmysly. Even if they are lies with good intentions. Dokonce i lži s dobrými úmysly. We also need some constancy. Potřebujeme také určitou stálost. In the physical routine. V tělesné rutině. And also in affection. A také v náklonnosti. I mean, the child will need somebody who will be constant, not to be like really angry a day and the other day it's okay. Myslím tím, že dítě bude stálý, ne aby se jeden den opravdu zlobili a druhý den to bylo v pořádku. As we see, we need many things. Takže jak vidíme, potřebujeme mnoho věcí. So it's natural that the family won't be able to provide everything. Je tedy přirozené, že rodina nebude schopna poskytnout vše. So it's natural that the children will grow. Je tedy přirozené, že děti budou růst. And they will grow towards the world. A oni budou růst k tomu světu. Beyond the house. A že v tomto procesu objevování dalších věcí mimo domov a osamostatňování. Jsme téměř u konce. Další téma, o které bych se s vámi ráda podělila, se týká patologizace chování. Pravděpodobně jste už slyšeli o narcistických matkách, ale musíme si však uvědomit, že zneužívání, násilí a zanedbávání jsou postoje. Nejsou to vrozené charakteristiky něčí osobnosti. Člověk může být k nám laskavý a jemný, ale k jiným lidem násilnický. A jako křesťané a zvláště jako ženy se
se učíme dívat se na lidi z té lepší stránky and to be permissive with the way people treat us. a být schovývaví k tomu, jak se k nám lidé chovají. So it can be hard to name bad attitudes. Proto může být těžké pojmenovat špatné postoje. Sometimes it's hard to admit that evil exists Někdy je těžké připustit, že zlo existuje, when we are trained to only see the good. když jsme naučené vidět jen to dobré. It's also hard to name bad attitudes Je také těžké pojmenovat špatné postoje. It's also hard to name bad attitudes. Je také těžké pojmenovat špatné postoje. We think about intentions the person had. Přemýšlíme o záměrech, které dotyčný měl. We need to understand Musíme si uvědomit, of damage is done to any intention. že mnoho škod je způsobeno bez jakéhokoliv úmyslu. People are very complex. Lidé jsou velmi složití. During the Nuremberg trials, Během norimberského procesu, yes, when 20 Nazi leaders were sentenced, kdy bylo odsouzeno 20 nacistických vůdců, they were submitted to psychological analysis. byly podrobeny psychologickému rozboru. And this is written in this book A o tomto se píše v knize Anatomy of Malice, Anatomie zlovůdce, zlovůle by Joel Dimsdale. od Joela Dimsdalea. The psychiatrist Ten, that analyzed them, ten psychiatr, který je analyzoval, he would say that ordinary people že lidé, take up actions. že obyčejní lidé mohou dělat hrozné činy. This means you don't have to be a sociopath to do harm to people. To znamená, že nemusíte být sociopat, abyste lidem ublížili. His opinion wasn't very popular at the time, Jeho názor nebyl v té době příliš populární. but it was the starting point Byl to však výchozí bod for what would become social psychology in the future. pro to, co se v budoucnu stane sociální psychologií. For example, one of the Nazis sentenced Například jeden z těch odsouzených nacistů was Ley. se jmenoval Ley. His name was Ley. Jeho jméno bylo Ley. Yes. He was loyal to Hitler and the Nazi party. Byl věrný Hitlerovi a nacistické straně. He saw the party as his religion. Tu stranu považoval za své náboženství, But on the other hand, ale na druhé straně he defended workers' rights on hájil práva dělníků and fairer wages for women. a spravedlnější mzdy pro ženy. So, in this book, they come to a conclusion V této knize tedy dochází k závěru, that the Nazists were normal people že nacisté byli normální lidé and they did a lot of harm. a napáchali mnoho škody. So, is your mom a narcissist? Takže je vaše matka narcistka? Is your relative a narcissist? Je váš příbuzný narcista? Probably they are not. Pravděpodobně ne. If you are a woman, Pokud jste žena, the only anger you allow yourself to have jediný hněv, který si dovolíte, is towards yourself je vůči sobě and towards other women. a vůči ostatním ženám. This means that a lot of mothers' anger To znamená, že spousta hněvu matek falls on them. Sorry. dopadá na jejich dcery.
this is why we hear a lot about narcissistic mothers. Proto také hodně slýcháme o narcistických matkách And we see many books on the topic. a setkáváme se s mnoha knihami na toto téma. This term narcissistic mother, Ale tento termín narcistická matka, when they put the name of a pathology kdy se dává název patologie to something that is simply abuse, něčemu, co je prostě zneužívání, mistreatment or neglect, špatné zacházení nebo zanedbávání, perhaps if the same neglect were practiced by a father, možná kdyby stejné zanedbávání praktikoval otec, he wouldn't be considered a narcissist. nebyl by považován za narcistu. He would just be an ordinary man. Byl by to prostě obyčejný člověk. So racism, misogyny and homophobia Takže rasismus, misogynie a homofobie can also be accused badly of narcissism. mohou být také špatně obviněny z narcismu. So if abuse, neglect and violence are attitudes, Pokud jsou tedy zneužívání, zanedbávání a násilný postoj, co je láska? a good family. A co je to dobrá rodina? There is no such a thing as a perfect family, Rodina neexistuje, but we can be healthier families. ale můžeme být zdravějšími rodinami. There will always be mistakes. Vždycky se najdou chyby. A healthy family does not guarantee children Zdravá rodina nezaručuje děti without trauma or suffering. bez traumata a utrpení. A healthy family does not guarantee infinite success. Zdravá rodina nezaručuje nekonečný úspěch, But a healthy family creates a place ale zdravá rodina vytváří místo, for its most vulnerable members can return. kam se její nejzranitelnější členové mohou vrátit, Physically or emotionally. ať už fyzicky nebo emocionálně. They will feel safe to come back. Pokud to budou potřebovat, budou se cítit bezpečně se vrátit. The most pleasant human connections are based on love. A nejpříjemnější lidské vztahy jsou založeny na lásce. And not obligation, Ne na povinnosti, not guilt, ne na pocitu viny, not duty or dependence. ne na povinnosti nebo závislosti. They have to do with the desire to be close, Souvisejí s touhou být si na blízku, to share, poznávat, sdílet, to support, to care, podporovat, pečovat, to exchange. vyměňovat. So, in this first presentation, Takže v této první prezentaci we discussed how family is influenced by society jsme se zabývali tím, jak je rodina ovlivňována společností and some collective impacts we have in family a relationships because of that. některými kolektivními dopady, které kvůli tomu máme v rodinných vztazích. We saw how people struggle to admit problems within their family. Viděli jsme, jak se lidé snaží přiznat si problémy v rodině. We saw that as human beings, Viděli jsme, že jako lidské bytosti we need many things to exist with emotional dignity. potřebujeme mnoho věcí, abychom mohli existovat s citovou důstojností. And when we don't have it, it's neglect. A když ji nemáme, je to zanedbávání. We also could mention that abuse, Mohli bychom také zmínit, že zneužívání, neglect and violence are attitudes, zanedbávání a násilí jsou postoje. and those attitudes are not only practiced by mentally unhealthy people. A tyto postoje nepraktikují pouze duševně nezdravé lidé. In the next hour, we'll talk a bit more about trauma. V příští hodině si povíme něco více o traumatech
The use of family as a political weapon A využívání rodiny jako politické zbraně and how to cut the emotional umbilical cord. a o tom, jak přestřihnout citovou pupeční šňůru. We will also address what is forgiveness and reconciliation. Budeme se také zabývat tím, co je odpuštění a smíření. Let's pray. Pomodleme se. Dear God, we thank you Drahý Bože, děkujeme ti, because you are love, protože ty jsi láska and through your message you show us how love a is. svým poselstvím nám ukazuješ, jaká je láska. You show us how love looks like, Ukazuješ nám, jak láska vypadá and also what love is not. a také, co láska není. We know that family isn't an institution you created, Víme, že rodina je instituce, kterou jsi vytvořil, but people use it to make harm. ale lidé ji využívají k tomu, aby škodili. May we understand this Kéž to pochopíme, to set people free abychom lidi osvobodili and to live equality in our a family. zanechali v našich rodinách rovnost. I ask you to be with us in this camp meeting. Prosíme tě, abys byl s námi na tomto táborovém setkání v jménu Ježíše. Amen.